Rádi, tak máme 14 dní od začátku projektu Hoď se do formy. Jak se cítíš a pozoruješ nějaký změny na sobě? No, přeče ani nevím. Nevím. Ten první týden byl hodně náročný. Jako zvyknout si, že každý den musíš jako fakt 2 hodiny nebo hodinu a půl něco vytvářet. Do toho pak jdeš na kruháč, po kterým tě druhý den tak nějak všechno jako OK trochu bolí, ale ten další pak už jsi jako odrovnaný. To jako břišní svaly, to jsem ani nevěděla, že mám, takže dobrý. A pak ještě do toho jako představa, že i když přijdeš takhle jakože hotovej, máš něco uvařit a ještě jako nějak fungovat. Takže to musím říct, že to byl ten první týden takový, jakože se člověk se vším tak musí zžít a fungovat, ale jako dobrý. No a samozřejmě jsem se těšila, pak ten druhý víkend tam byla oslava, že jo? A to, co všechno si odepřeš a řekneš, že si jako nedáš a nebudeš to jíst, tak pak na té oslavě, že upustíš páru a prostě si dáš. No a to se tak stalo. Ale po týdnu jsem vlezla na váhu, že jo, tak jak musím pravidelně, tak jsem tam vlezla a říká se si kilo dole, ty vádo, to bude dobrý, to dám. No jenomže když upustíš páru a fakt ty 2 dny jsem nic nedělala, tak ty brďo jako kilču zase zpátky. Takže se musím asi jako hodně snažit a hodně cvičit, běhat a procházkovat, ale jinak jako dobrý. No, jako centimetry nebo takhle, to já na sobě asi necítím, nebo na oblečení, to nemůžu říct, asi po 14 dnech to asi jako těžko. Ale jako zažívám spoustu novýho, že jo, kruháč, to jsem nikdy nechodila, dala mi tam cvik, abych se zavěsila nohama na tom TRX a šla na ruce, jakože udělala plank a to jsem se rozplácla jak žába, začala jsem se smát, tak řekla, hele, to vypust a pojď normálně na nohy. Takže jako člověk u toho zažije legraci, takže jako dobrý, no. A jak nezvládáš jídlo? No jak říkám, no, jako fakt jsem na začátku ten první týden neměla žádný sladký, neměla jsem nic, maximálně ty proteinové tyčinky, což bylo jako na pohodu. Pak přišla ta oslava, ale to jsem si taky řekla, že jsem dobrá, protože jsem pomáhala Kačce zdobit a plnit věnečky, košičky, Pavlovu dělala a to jsem vydržela. To jsem si normálně fakt nedala, to jsem říkala, já jsem dobrá, já na to chuť nemám, jenomže pak večer přinesla mísu s bramborovým salátem. A to jsem sežrala asi 10 malých lžiček. To jsem si fakt jako užila. A těšila jsem se na druhý den, že si to dám na tom chlebičku. Takže spíš než sladký, tak jsem ujížděla na tom, že jsem si dala ten bramborový salát. No. Jak jsi na tom s energií? No, tak to už je horší. Ten první týden mě nenapadlo ani otevřít si večer skleničku, protože jsem padla za vlast. Takže to jsem říkala, to už nestávám, to ani tu skleničku nedám. No a teď na ty oslavě mi to tak nějak stačilo, to jsem doplnila všechno. Takže to bylo dobrý. A večer, jako jo, když si člověk udělá jídlo, tak je to taková ta pohoda, že si člověk může nalít. Ale jako 2 decky je prostě jako zbytečně jenom tak jako chuťové pohárky trošku tamhle naladí, že pak má být konec, tak to radši vydržím a nedám si, no. Smutné, no. Ale ty jsi si dala za první týden odměnu. Za první týden odměnu? Co to bylo? Sixpack. No to jo, no, to jo. To jsem si dala, malinký, ještě, že to dělají. No ale jak říkám, to je jenom takhle ty pohárky a nám nadí, že pak si řekneš, ty kokos, ještě bych si dala a ono už není. Tak si to prostě říkám. Alkoholik nejsem. Ale a jaký máš plány na další týdny? Nebo na příští týden? No, příští týden bude taky velice zajímavý, protože jíždím na plánovaný burčák, ale jinak v pondělí kruháč. Úterý tam mám buď procházku nebo běh. Teďko hlídám na 14 dní psa, takže to máme procházky, takže to je fajn. No a ve středu nevím, co vyjde, a pak čtvrtek, pátek, sobota, neděle jsem pryč, no. Tak to nevím. Hele, a ty máš ještě jednou takovou velkou úspěch, kterou si teďka udělal. Ty jsi byl zase plný. No, to je pecka. To musím říct jakože dobře. No, protože Kája řekl, musíš prostě to, zkus to protáhnout na 10 kilometrů. Tak na jednu chvíli si řekl, že to bude posrám v kyně, to nedám. Ale pak si řekneš, dobrý, tak co se stane. A zkusila jsem si dát tu kašli od Peňka, tu pelupu, abych nebyla moc jako těžká, aby se mi to ničem nebrkalo, aby mi bylo fajn. No a asi nevím, konstelace hvězd a všeho, tak to tam padlo a bylo to super. A zkusila jsem to tak po druhý. A taky to vyšlo. A vždycky si říkám, hele, natočíš to video, na konci vyskočíš, natočíš video, jak seš dobrá, jak jsi to dala.
Jenomže když doběhnu, tak já jsem tak vyfusla, že jediný, co zvládnu, tak je vyfutit pod půl a říct, je to tam. Takže jako jo, no, snažím se. Tak já věřím, že do těch 3 měsíců to tam bude s tím výskokem, když budeš pravidelně běhat a budeme ti zatím držet palce a budeme tě dál sledovat. Jo, no já se snažím. Občas mám něco jako dát, no. Ale zase jako furt tam dávat, jako jak jsem dobrá, že jsem si to sladký nedala. Tak to zase jako taky tam nechci dávat furt, jo. Ale jako jo, zase vám tam něco pošlu. Třeba 11 kilometrů, no.